Od počátku civilizace osnovali mocní spiknutí, aby pozměnili běh dějin podle svých přání. Pár postav v pozadí jako loutkáři možná stále tahá za provázky osudů milionů, ale někdy je pravda natolik zřejmá, že si toho nejde nepovšimnout. Jsou tyhle paranoidní fantazie vytvořeny jenom k tomu, aby bylo o čem psát v novinách či na webu? Není to pouze hlad po senzacích? Můžeme zde najít nějaký vztah k realitě, nebo žijeme podle perfektně uskutečňovaného plánu? Války, revoluce, demonstrace, teroristické útoky. Ne na všechno je nějaké oficiální vysvětlení. Nic není tak, jak se na první pohled zdá. Proto si dovolíme odhalit neuvěřitelný svět tajných společenství. Zednářství. Prazáklad všech tajných společenství. Pravděpodobně nejpodezřelejší a nejvíce pronásledovaná organizace na světě. A to vše navzdory tomu, že jen velmi málo lidí opravdu přesně ví, o co se jedná. Je to opravdu, jak říkají kritici, síla, která je skrytá za všemi nejdůležitějšími světovými událostmi? Nebo je to z dnešního pohledu jenom lehce dekadentní společenský klub s pošetilými rituály? Jak vlastně tato organizace, která dosud shromažďuje více než 6 milionů bratrů, vznikla? Jakým způsobem už déle než 12 století ovlivňuje světové události? Film Export Home Video uvádí Tajná společenství. Zednáři. Zednářství definuje samo sebe jako nevinné bratrstvo, jehož prvotním zájmem je hledání blaha lidstva pomocí spirituálního povznášení svých členů. Ale podle kritiků jde o gigantickou pyramidu manipulátorů, kteří mají tajný cíl vládnout světu s nepsanými zákony mlčenlivosti a spolupráce, připomínajícími praktiky mafie. Kdo má tedy pravdu?